Tady je to místo, na které rád chodívám s kamarádem, si tady sednout večer a dívat se na západ slunce. Jednak máme tady vinohrad za sebou, pod sebou sklep, takže tady se krásně sedí. Já jsem hrdý na to, že jsem Lohovčan a myslím si, že se vůbec lohovecký vinař nemá za co stydět. Nakonec je to vidět, kolik lohoveckých vinařů uspěje na výstavách, když jsou to tady výstavy v okolí a jsme malí vinaři třeba, ale jsou tady velká vinařství a myslím si, že naopak. Můžeme být na to pyšní, že jsme Lohovčané, protože tady se víno dělá na velmi dobré úrovni. Tak toto je vlastní sklep, že? Tady to je press house, tady je sklep. Sklep je to tak starý, že to nikdo neví, jak je starý. Já jsem ho teda zdědil po rodičích, moji rodiče ho koupili od nějakého pána, který ho zase předtím koupil od někoho. U žádného notáře se to nijak nepřepisovalo. Prostě majitelem sklepa byl ten, kdo měl klíček od sklepa. Klíček od sklepa mám teď já. Co se týká vlastní stavby toho sklepu, tak ty lidi tenkrát k tomu využívali přírodní kámen, který se tady těžil v kamenolomu nad Lohovcem, takže to čelo je z přírodního šitu, z přírodního kamene. A ta vlastní klenba teda je z cihel. Teď už to nechávám, aby ta patina na tom zůstávala, aby to naopak z toho negativního udělalo pozitivní, že vypadá to tak, že ten sklep je starý, opravdu je. V této místnosti se aktuálně dějí dvě věci. Jednak je tady kaj s červeným vínem, s červenýma hroznama, které teda technologií zpracování odpovídá tomu, že se to pomele a nechá se to vlastně vykvášet na matolinách, na šlupkách. A je potřeba akorát ten koláč hrmutový mačkat tak, aby se z něho vyluhovala barva. Je to svatovavřinecké, mělo to 20 přirozeného sladu, takže nadějné víno. Takže to je jedno víno, které tady teď zpracovávám, a druhé je, že zrovna teda lisuju Sauvignon. Je to teda odrůda starodávná, velmi oblíbená, aromatická. Hrozny měly 24 přírodního sladu, takže další předpoklad pro to, aby to bylo teda víno na vysoké úrovni. Teď zase bude záležet na tom, jak se mi to podaří. Po zmačknutí, po vylisování to nechám v další nádobě sednout, odkalit a potom už to půjde teda do sklepa. Teď tady máme 8 druhů vína. Mám tady teda klasické odrůdy, jako je Miller Thurgau, mám tady Nyburg, Vertinské zelené, ale mám tady takové už ty moderní odrůdy, moderní, které dneska jsou takoby vzácné, jako je Chardonnay, Palavu, Hibernál. Samozřejmě dělám i růžové víno, takže z toho vavřince, který jsme tam nahoře viděli, že kvasí na šlupkách, který se otáhne šťáva, jakoby samotok, tak z toho si dělám rosečko. Až teda končí ročník a to víno je lahvově zralé, tak si vždycky nejlepší odrůdu v ročníku dávám do archivu a plním si s tím tady ty prostory, které mám jakoby na archiv určené. Letošní úroda je velmi dobrá. Jak po stránce kvalitativní, tak bych řekl i po stránce kvantitativní. Hroznů bylo dost, starší vinohrady, tyto sucho, které letos bylo, tak tyto zvládly úplně v pohodě. Mladší vinice trošičku trpěly, ale protože já mám vinohrad už v podstatě 30 let starý, tak já jsem nepoznal, že by tam nějak to sucho ovlivnilo. Naopak, ty sladkosti jsou až neuvěřitelné. Už 40 roků tady v tom sklepě pracuju, tak je to jeden z nejlepších ročníků. Tady je třeba vidět ta odrůda Hibernál, která ještě teda tady zbyla v tom vinohradě, jinak tady byl ještě Sauvignon, ale ten už jste viděli na lisu. Co tady ještě zbývá, tak je Tramín, a to jsou odrůdy, které se budou sbírat až později. Čekáme ještě na nějaký ten stupeň sladkosti. Bylo to hrozně pěkné, zdravé, letošní rok, teda se to vyvedlo.
určitě čekám sladkost, že tady u toho Hibernálu bude minimálně 25. Takže z takových hroznů už se dá udělat zajímavé víno. Lidi vyhledávají, ti přespolní nebo ti cizí, kteří sem přijedou jako turisté, malé vinařství, velmi rádi si poslechnou povídání o víně, mají rádi historii vína, rádi si projdou takovou řízenou degustací. Oni chtějí, aby se o tom víně povídalo, aby se jim řeklo, z čeho ta odrůda vznikla. Takže i ten malý vinař musí tady toto znát, tu teorii, nebo měl by tady tu teorii znát, aby uspokojil tady ty lidi, ty turisty, kteří sem přijdou. Já jsem takový člověk, že se snažím o každé odrůdě vědět, jak ta odrůda vznikla, jak se křížila, kde je rozšířená, jak má vypadat, co ten člověk má v té odrůdě hledat. A to, když se jim řekne, ti lidi to tam najdou, tak najednou pochopí, aha, to je ono, to je ta chvílka, kdy jsme rozeznali, že to víno není každé stejné. Moje nejoblíbenější, Neuburg. Proč? Protože už ho mýval možná můj otec doma a bylo to takové u nás tradiční, dobré víno. A je to svým způsobem víno, které má svoji historii dlouhou. A když někdy svého času to bývalo takové jakoby ostrkované, ale pro mě je to víno, které pořád i přes ten dlouhý čas, který už je na světě, tak pořád je dobré. A když jsem se o to zajímal, tak jsem se tady od jednoho starého pána dozvěděl, že ten název vznikl vlastně z německého Neugeboren, znovu zrozený, a že to vlastně byla starodávná odrůda, na kterou se někdy zapomnělo, a pak někde v Rakousku ji našli někde plavat v Dunaji kus dřeva a zasadili ho, no to z toho vyrostlo, byl tady ten Neuburg. Takže z toho je ten název znovu zrozený, když dneska se geneticky dokázalo, že je to vykříženec několika odrůd. Ve starých literaturách se píše, že je to křížení burgundského bílého a silvánského zeleného, což by tak odpovídalo trochu, protože když ten Neuburg je dobře vyzrálý, tak se dá splést až s tím, ještě jsme zvyklí říkat burgundské bílé, dneska se užívá rulanské bílé, a skutečně až do toho rulanského bílého se umí vyklonit. Takže to je odrůda, kterou já mám nejradši. Víte, když mě sem přijdou lidi a ptají se, jaké víno je nejlepší, tak já jim vždycky odpovím. Takové, že vypijete pohárek a dostanete chuť na druhý. To je dobré víno.